Necelých 10 000 běženců z Ukrajiny odbavila od začátku války do konce dubna asistenční centra v Olomouckém kraji. Další zhruba 1 000 lidí se pohybuje v regionu mimo databázi. Počet nově příchozích ale rapidně klesá. Zatímco v březnu jsme zaregistrovali 7200, tak ten doplněk vlastně do těch 9700 je za duben. To je vidět vlastně, jak ta vlna uprchlická, jak se výrazně snižuje. I proto hejtmanství omezuje provoz asistenčního centra pro uprchlíky v hanáckých kasárnách. Úřední doba se zkracuje. Od pondělí do soboty si v nich mohou běženci zajistit potřebné dokumenty k pobytu od 8 do 16 hodin. Až dosud středisko fungovalo od 7 do 19 hodin. Ale zároveň pořád platí, že KACPU máme otevřeno pro příchozí lidí. Dostanou najíst, mohou se ubytovat. Připraveny jsou pro ně balíčky z humanitární sbírky, kterou kraj zřídil ve spolupráci s hasiči a charitou. Stále trvá. Potřebné jsou trvanlivé potraviny i hygienické potřeby. Pasta na zuby, kartáčky, pleny, vlhčené ubrousky, šampony. Šampony ty dochází neustále, takže ty jsou pro nás důležité. A pak z té trošičku větší materiální sbírky nám pomáhají karimatky, spacáky, deky. Seznam věcí je na webu krajpomáhá.cz. Situaci kolem uprchlické krize monitorují i policisté. Obavy z nárůstu trestné činnosti kvůli zvýšenému počtu cizinců z Ukrajiny se podle nich zatím v kraji nenaplnily. Pochopitelně tomu napomíná ta struktura uprchlíků, protože jsou to zejména ženy a děti a ta trestná činnost, kterou my jsme evidovali v minulosti, ta byla spojená s používáním alkoholických nápojů a neshoda mezi Ukrajinci na ubytovnách a tam, kde byli pracovně zařazení. Hejtman odhaduje, že provoz asistenčního centra bude ukončen spolu s nouzovým stavem, tedy zhruba za měsíc. Naopak na významu nabývá systémové začleňování a adaptace běženců přímo ve městech a obcích. Ať už se jedná o školní docházku dětí, pracovní příležitosti pro jejich rodiče nebo zdravotní a sociální péči.